pauze, Kubo, 30 sekund, zahřívej, je to tvoje. No, já myslím, že přišel čas na toho tahaču. je to tak, dočkal jsi se. Ano, Kuba je takový vděčný odloukánek náš, vynikající jezdec, vynikající mechanik a hrozný pařmen, což předvedl i včera. Včera na Aftermarket, teď dostal centrofen do ruky a podepsal se na Kykalovo tělo. Ano, udělali jsme si z něho takový jako message wall. Ano. Tak, jdeme na to. Porota vynulová, připravená. Kubo, sypej to tam. 3, 2, 1, go! A zase. Hrozný ďábel hned ze startu. To je přísahanou první statické zájemky, co jsem u něj viděl. Ano, ano. A to ty střelí na tam 4 trinky na těch 70 metrech. A tohle rozhodně nebylo špatný. Kuba je zní rychlej, Kuba, když už musí technické triky, tak se jí čuje z povinnosti. Buďme hodně, pojď těch výjezdů, drištů, široké kola. Že se tak old schoolový styl tohle jezdce. Máme tě rádi, Kubo, jak jste na nás podíval zamilovaně. No, tyhle je, ano, hlavně přišel, jsme se potkali na snídaní a říkal, mě podepsali sami holky. Pojď jste do tričko a tam byli podepsaný, pojď kecám sami. Já sám jsem okreslil na příško kočičku. Já hodně to má srdíčko. Ano, na 7, pane G6-ero. Switchback. A bude se a určitě gumovat, bude se zatáčet. Na později. A já myslím půlce. Opět půlce, finále jízdy. Kupy, přista, Kykala. Kubová show většinou bývá velmi stejná. Aspoň teda mi připadalo kvalifikace a semifinále. A teď to poladil. Teď to poladil tím začátkem a tím prostředkem. A ještě to rozdělí. Jo, určitě, přidává triky a to je jedině dobře, protože je potřeba, aby nazbíral bodníky, aby se co nejlépe umístil, protože samozřejmě vetek Czech Stunt je nejenom mezinárodní mistrovství, ale samozřejmě mistrovství České republiky, takže nemusíte být úplně první jako celkově, ale samozřejmě důležité je také umístění mezi Čechy. Včera pil, ale dneska je úplně jinak. Ještě 20 vteřin. 20 vteřin pro Kubu už vypadá, že vlastně neví, co má dělat. No, prostě to dám rozhrtuji, vole. To ty umíš, poslední vteřiny. Kubo, vlastně pak musím zeptat na pár věcí, jak přijete. Já myslím, že Kubovi není úplně dobře, vole. Tohle je první otázka. Dneska. Potom bude, proč mu není tak dobře. A pak usudná to tričko. Konec, nebude bonus trik, Kubovi je zle. No a samozřejmě bonus trik. Tak, psisko, zaštěkej a pojď. Ne, Kubo, jedeš bonus trik? Ne.